Nacházíme se na stánku Sony na veletrhu IFA a prohlížíme si hodinky Sony Smartwatch 3. Nejnovější přírůstek do kategorie wearables japonské společnosti Sony a opět ty hodinky jsou výrazně jiné než jejich předchůdce. V tomto momentu na tom má hlavní podíl volba jiné platformy, a to té, kterou doporučuje Google pro prakticky všechna wearables založená na Androidu, a to je platforma Android Wear. O to více se Sony mohlo soustředit na hardwareové zpracování, takže si můžete všimnout, že základ, tedy modul s tou elektronikou a s displejovou částí těchto hodinek je z nerezové oceli. Máme zde na spodní straně i pod krytkou micro USB konektor, kterým ty hodinky budete nabíjet. V tomto okamžiku můžu rovnou zmínit, že baterie, která je obsažena, má kapacitu 420 mAh a podle informací výrobce by měla vydržet 2 dny nepřetržitého provozu. To stále není mnoho, je to v podstatě srovnatelné s předchozí generací smartwatch, ale jsou zde jiné výhody, které poskytuje právě to řešení od Google. Ty hodinky jsou do jisté míry trošku samostatnější, než byly Smartwatch 2. Například obsahují vestavenou GPS, takže pokud běžíte někam, chcete si potom zobrazit trasu, tak už není nutné, abyste si brali přímo smartphone. Ty hodinky to dokáží sledovat a je to dáno taky tím, že obsahují v podstatě, dá se říct, už plnohodnotný hardware. Je to čtyřjádrový procesor Cortex A7 s taktem 1,2 GHz, 512 MB RAM a mají také 4 GB vnitřní paměť. Ovládat tyto hodinky můžete dotykem, všimněte si, že na rozdíl od těch loňských Smartwatch 2 už nemají žádná tlačítka Home, kontextovou nabídku šipku zpět, to v podstatě platforma Android Wear vůbec nevyžaduje. Všechno se ovládá dotykovými gesty, pohyby nahoru a dolů, to je v podstatě ta základní nabídka. V některých momentech se dá listovat i doprava doleva, to vám vždycky naznačí tady ty 3 tečky, které svítí opravdu jenom velmi malinký moment nad spodní hranou displeje, takže v tom případě potom víte, že můžete ovládat ty hodinky i doprava doleva, to je v podstatě celé, potom stačí jenom stisknout tlačítko a ty hodinky se uspí a probudíte je opětovným stiskem tohoto tlačítka, takže ta filozofie Android Wear je trošku jiná. Každopádně, co je ještě zajímavé, a zastavil bych se u toho, kromě toho, že jsou hodinky vodotěsné a je to v podstatě ta nejvyšší používaná norma IP68 u elektroniky, tak obsahují i čtvercový transreflexní displej, který už tedy měli i smartwatche dvojky, ale mají jemnější rozlišení na úhlopříčce 1,6 desetinpalce, je to 320 na 320 bodů. No a ještě bych upozornil také na konstrukci, protože opět jádrem je ten nerezový modul, který se dá takto celkem i jednoduše vyjmout. Vidíte, že tady to mají ještě jaksi podloženo, ale v podstatě ten silikonový náramek, který je, do kterého se ten modul potom vkládá, tak je potom možné ho měnit. Takže nejste odkázáni na tuto černou variantu, i když si koupíte hodinky v tomto základním provedení. Teď jsem to tam dal asi naopak, ale myslím si, že to úplně nevadí. A pokud tedy třeba zrovna nesnášíte dobře materiál, silikon nebo gumu na ruce, tak třeba budou v budoucnu existovat i nějaké další pásky. Všimněte si, že uchycení, ten způsob toho zapínání je trošku složitější, než byl u Smartwatch 2, kde to byl klasický řemínkový jednoduchý systém. Tady je navíc ještě ta přeska a připomíná to například řešení některých hodinek od Samsungu. Konektivita těchto hodinek přes Bluetooth 4, taky přes NFC můžete napárovat, no a tyto hodinky podporují smartfony vybrané od Androidu 4.3 a vyššího. Samozřejmě díky tomu, že jde o Android Wear, tak ta univerzálnost těchto hodinek je mnohem větší, než když si ten daný výrobce jak si upravuje sám tu platformu. No a ještě bych mohl zmínit, že ovládat se ty hodinky dají také hlasovými povely, protože obsahují vestavěný mikrofon. Více informací o hodinkách Sony Smartwatch 3 na www.mobilmania.cz.